Ježiši! Co to je? Já ho zabil! Čus lidi, vítejte všichni a lidi, dneska tady máme nějakou speciální Fortniteovou challenge. Pokud jste se v poslední době koukali na český youtubery, tak už víte, že třeba, myslím, že to byl Falkom a Matem, že měli takovou tu husu, nebo co to bylo, která vám brala kurzor a tak. Ona mi se vlastně něco táhne. Co to je? Oči, co to je? WTF? Proč je to husa? Co to vytahuje? Děláš si srandu? Ona vytahuje. Já tu dneska mám něco podobného, ale myslím si, že to má je lepší. Jo? Kdykoliv zmáčknu nějakou klávesu na klávesnici, tak se mi tam na obrazovce zobrazí ta klávesa. A já přesto potom neuvidím. Já teď vám ukážu takový příklad tady, jo? Mačkám prostě na klávesnici něco. Jo, dal jsem to na Bčko. A vidíte? A mám tady prostě na klávesnici. Vy to nevidíte, protože já snímám Fortnite. Nice. Tak a lidi, teda. Když budu mačkat klávesy, jak se mi tady budou zobrazovat, ty různý písmena, co zmáčknu a tak, jo, myslím, bude tam fungovat F2, jo. To nám ještě totiž. Holy shit, tak tohle to bude sranda. To jsem ani nevěděl, že existuje. Když zmáčknu F1, tak to udělá takový výbuch prostě. Takže když nic neuvím, tak zmáčknu F1. A bude to v pohodě. To bude mega super. Lidi, doufám, že to bude se vám bude líbit a pokud jo, tak už dejte lajčík. A budu moc rád, že to video budete sdílet, protože nebylo to úplně zadarmo, jo? Musel jsem si za to zaplatit členství zaplatit Patreon u nějakého týpka, který to vytvořil úplně stejně jako tu husu. A tak. A použijte se proti creator code LEGO, to mi taky pomůže. Jdeme na to. Ping 50, to bude fakt kvalitní hra. Jenom ping 50, kurník. Nevadí. Pokusím se vyhrát i s pingem. Samozřejmě dnešním cílem je vyhrát, jo. Tak. Jsem moc vysoko ještě. Dobrý. Takže jako na F1. Ježiš, já jsem si ji naspamal, já jsem... Ježiš, kolik jsem jí tam... No, ty varo, já jsem to možná trošku přehnal. Dobře, musím opatrně s tou F1. Ale už přestávám vidět se vám v inventáři, třeba pomalu. Když si vezmeme, co to je, taktikálku. Ježiš. Jsem to všechno úplně strašně promačkal rychle. Já nemůžu ani swipovat knupáčem třeba tak. Musíme šetřit tím. Samozřejmě. Klávesama. Nevím, proč pořád se mačkám. Dobrý. Tak, co máme? Pistolku, dobře. Padal jsem vůbec někdo? Já si nejsem vůbec jistý. Za 4, ty si budou hodit. Je tam zápek. Ou, tady nějaký najďák, kurňa. Já nic nevidím. Já nic neviděl! Sakra, F1, bum! Proč jsem to neudělal? Tak, už máme dvě klávesy použitý, což je fakt super. Asi poletíme na ten barák. Můžeme se nemešat žádnou další klávesu. Můžeme smačnout znova, super, znova. Tak. Patrně. Tak. To dělá zvuky. Ne, jak to, že nemáme kill? Máme kill. Juhu! Kolik máme hápek? Máme asi full. Kdo ví? Máme cápek. Jdem na střechu. Jo, máme druhý kill, yes. Ne. Když střílí ten týpek další.
Dobrý. Hej. Wow. Mám nějaký shield ještě? Ne! Kolik měl? 57. Hej, a tak to je mega laker třeba, ale. Typni, prosím. Ho. Celkem close. Ale not bad. Neměl medkit, ne? Neměl? Aha, jsem myslel, že jsem ho viděl. Do bandáže, ok, no problém. Strašně moc plejtám ty klávesy, podle mě. Nebo já prostě jsem zvyklý na to. Tak to prostě mačkám. To možná není dobrý, ale co s tím udělám? Nic. Tak. Kde je někdo? Ne! No, tak jsem mrtvej, no. Tak nejsem. Holy shit. Tak jsem to savenul. Dobrý. Tak. To se bude mega geniální fight, ty vado. Aha. Jak mě viděl? Ježiši mare, děláš si ze mě srandu? Mě vážně viděl. Tak, padá někdo se mnou? Snad ne. Tak, dobrý den. To je za ludové. No problém. Tak mám matra celkem dost, to je v pohodě. Ale písmenek už máme taky celkem dost. Výkon je otázka. Budem tuhle tu hru hrát už to, že když dám kill, tak mi to se to zresetuju. Ale asi tak udělám. A nebo pořád budu používat... F1, což je, ale potom se to hodně naplní. Jo, tohle tu hru už to budu používat. Když dám kill, tak si můžu zresetovat ty klávesy. Ne. Tak máme čistý item, monitor. Někdo tady je, ale. Oh fuck. OK. Dobrý. Holy shit. Máme míníček. 6, dobrý. Někud po nás tří, ale já netuším odkud. Už si tuším. Ne. Z toho keře by to mělo. Joj. Au. Dostal.
Salon špednu, to ne. To byla moje cesta. Já jsem tady na ní vypletal tohle tlačítka, to si děláš srandu. To je strašný. Ty vero. Dám se dovzít kill. Já fakt potřebuji se zbavit těch tlačítek. Je to na ně moc. Ani nevím, jaká matra. To ještě další typek, aha, okay, jak to se zastavím. A ah, taky nám mám drávky. Okay. Jdi, prosím. Ne! Já nemám matra vlastně. Já chci něco vidět. Come on! Týpku, já jsem měl už mít kill. Já tak strašně potřebuji někoho zabít. Já nic ani neuvidím, až do něj půjdu. Nějaký to matra? Mám jeden stavbu. Ježi, ani pořád nevidím. Ježiši! Co to je? Prosím. Já zabiju. Ne! Dobrý. Já ho zabil! LOL! LOL LOL LOL! Já si tady nevěřím, co jsem to právě udělal. Mě ho zabil teďkon. Jsem top 7. Tuhle tu hru musím vyhrát. Už jenom pro ten klač s tím, že jsem nic neviděl, protože jsem střílel. A zabil jsem toho týpka. Tady se zakempíme. Jsme zakem v podě. Nemám už žádný míníčka, OK. No problém. Fuh. Ne, prosím, jen to ne. Dobrý. Já bych si chtěl postavit střechu, ale... Co se na fol? Takhle. Já budu jenom kempit, protože já nemám matra. Já nemám žádnou šanci jenom. Takže tady bude nějaký matra. 9, no, super. Ani no, nemám nic mýho, mám dvě stavby, OK. Jsou tady tři týpci. Já jsem jeden, takže ještě jsou někde další dva potom. Já mám málo hápek strašně, aha. Já jsem si, že mám nějaký hodně hápek a už nemám. Kůrňa. Hej, kolik mám těch matra? Dvě stavy teda. Fuh, jak to vymyslíme? No. Ne, já ho mysnul. On mě neviděl, já jsem mohl ho zabít. Kolik měl? Měl dost hápek. Ach jo. Škoda. Tak lidi, to by bylo všechno z toho videa. Pokud se vám to líbilo, budu se rád za každý like, odběr nebo zvoneček. Pokud ještě nemáte, follow mě na Instagramu, budu muset, že tam dáte Legono17 a Legono17 podtržítko Gaming. Taky budu určitě moc rád, když dáte do item shopu support a creator code Lego. A dáme si třeba takových 250 likeů pro další díl. A třeba v příštím díle bychom si mohli zahrát arenky s tím. A uvidíme se nějakého dalšího videjka a zatím čus. Tak lidi, samozřejmě, že nemůžeme zapomenout moje milované členy.